Boys, vítejte u dalšího videa Mimin Marvex a dneska tu máme další bro versus bro. Moje pozvání přijal pan Beastík. Dobrý den, pane Bašto, dobrý den. Ahoj, ahoj, čau. Bašta si přišel pro rychlou nakládačku, takže čekajte nějaký dlouhý video. Hrajeme na 5 vítězných bodíků. Klasický pravidlo jako vždycky, mám tady hru jako je High Lore, Geogester, Battleshipy, jedna vědničku v CS2, což možná bude problém pro mě. Drunker Wrestlers, AZ Quiz Junior. Human Benchmark a Golf. Bašto, to chci si nějak jako představit obecenstvu, protože asi jako předpokládám, že spousta lidí na internetu tě bude znát, ale můžeš tu mít takový menší proslov. Já si právě myslím, že moc nezná, ne? Jako od tebe, tam většinou lidi nesledují moc CSK, předpokládám. Já myslím, ale... že většina lidí jako sleduje CSK, jako z těch lidí na internetu. Já myslím, že jo. Jo. Já si právě myslím, že moc ne, ale noviny minimálně ty profesionální. Takže pro ty, co neznají, tak hrajou CSko za tým Sinners. A jsem momentálně IGL a to je asi všechno. No to dělám občas i nějaký streaming, víš a tak, ale tam jenom chillujem. Jinak stream BCka budete mít v popisku, možná Instagram, jako on je docela pěkný, jako můžete mu napsat a tak. To je pravda, to je pravda. Každopádně, jelikož jsi teda host, tak můžeš vybrat první hru, tak pojď. První hru, co tam bylo na výběr, abych si dal to v Wrestlers, kam to vypadalo docela fun. Já nevím, jak jsem to ovládá, já jsem, že jsem přijel na Steamu mimochodem, pošleš mi tvůj Steam kód, takový ten přidám. Kámo, já si myslím, že se máme na Steam, kámo. Ok, tak jo, tak začneme Drunken Wrestlers. Tam už mám praxi, to už jsem hrál, ale nepamatuju si, jak se ovládá, jo, takže to bude možná jako menší kámen úrazu, ale to zvládnem, to jako vymyslíme nějakým způsobem. Jsme tu. Tak jo, no. Můžeš si změnit týpka? Podle mě ne, já nevím, já jsem tu hru tolik. A jak se to ovládá? Nevím, pojď to zjistit. Kámo. Mám to hrozně nahlas, já bych potřeboval. Tak z začátku budeme zjistit, jak se to ovládá. A já jsem který, šipkama. Já jsem na levo. VSD a šipkama. Čeho se bojíš, pojď. Ne, počkej! To je cvičná, že jo, samozřejmě. Jasně. Jak se bráníš? Jasně. Mezi rinkem se brání, okej. Co jsem udělal? Výborná hra, dobrý, žádná cvičná, jo? Kámo. Naplnou. Já mám nějakou červenou hlavu, kámo. No to je dobře, to je jedině dobře. No pojď, už se veze! To jsou ty kila navíc u mě, víš? Jo, ty máš to, ty jsi ten. Špekoun, ano. Já jsem lightweight a ty jsi heavyweight. Ano. A tak měl bys být rychlejší, ne? Já jsem celý nějaký červený. Počkej! Necháš jít za soudnout, nespoň! Nemůžu. Musíš! Dělej, dostáváš totální čoudy. Ne, vůbec, hej! Ty jsi ten? Ty jsi kluk s kamením, kámo. Kámo, vůbec! Počkej, abych se měl bránit. Ohou! Dobře, to hodně zabolelo tohle. Kam mě to sebralo body za to, že jsem spamoval tu obranu. Kámo, to co mi se tady chci? Kámo, přestaň se mnou tancovat polku! Au. Kámo, šlapnutí na tak jako... Ne, taky se nenechal, ne vůbec! Tady nejsou pravidla, to z underground, chápeš? Kámo, pojď, zvedej se! Já se nemůžu zvednout. Kámo, to... Zvedej se! Kámo, co to děláš? Zvedej se! Já se nemůžu ani bránit. Tady úplně prdeli. No pojď. Au. Že Brady hlavy ne, tady není žádný rozhodčí, ne? Kdyby to tady jako soudil. Twitchet, au. To by byla bouračka. Kámo, tak já jsem ti dal to, totální šanci a ty jsi využil. No to jsem Počkej, já tady tancuju teďko. Ne! Dostal jsi to, kámo. Ještě mám šanci, ještě neskončilo kolo. Mám teďkom výhodu, protože ty máš hrozně málo životu. Kdo je na zemi? Já jsem na zemi! Aha, protože ne, já tě nemlátím. Ne, ty jsi byl na zemi. Pojď, midli ho. Přesně, tady se budou tancovat. Pusť mě. Jo, ty mě škrtí. Ty mě škrtíš. Já bych tě nejradši uškrtil, no. Co takže ty jsi dostal, ne? Kámo, já jsem spadl a ty jsi dostal body za knockdown teda. No jasně, jako co se válíš na zemi. Au! Let's go! Kámo, ten sebral tolik bodů, hej. Ježiš, úplně bez problému. Jsi se ubrání teďko nějakou minutu. Tohle je, kámo, tak... Au, počkej, já jsem zarý k tobě, to je nefér. Dej mu ještě jednomu na banči. Ne. Počkej, to je nějaký moc close tohle. A ty dáváš jenom ty zvedáky, kámo, přestaň, umíš něco jiného? Jako, neumím. Ahu! Ty budeš blbý úplně.
Já jsem blbej, teď to je v pohodě, to už mi neublíží, počkej! Jak zůstal Boris za knockdown? Jsem se jen položil jen ke spánku, já jsem berudej. Ne. Kopni do něho, kopni do něj. Oh, můj bože. Počkej, pauza. Au. Já musím dávat pressure. Ne, nesmíš. Vyvinout tlak. 20 sekund, to musím vydržet. Dámo, tak ty si... Ne. Dej mu na hlavu. O 20 bodů to bylo, ne? Kámo, tak ty jsi laker nejvyššího kalibru, přísahám, hej. To byl pure skill, to byla taktika, připravenost a čistý skill. Jak nechápu. Nic, jak nic, okej. Okay. 1-0 pro mě tedy. Drunkel Wrestlers škrtám. Prohrál se, jak můžu vybrat další hru, klidně. Na co si věříš? Dal bych lodě, tyhle, v tom lodě? Jsem byl docela okay, dobrý. Takže battleship, jo. Já ale na lodičky mám taktiku, já nevím, jako jestli dobrý nápad pro tebe, jako jít do těch lodí, no nevím, jako... Ale kamarádičku, máš zaplý stream, víš o tom, doufám, jako jo? počkej, ale to jsme si nedomluvili, počkej, to jsme si ale nedomluvili. A můžeš vybrat komandor, já bych dal si stejný hodit, to fair. Okay. Tak můžeme do toho prvního, můžeme do toho základního. Já mám taky jenom ty tři, to je okay. V pohodě. Okay. Airstrike, jo. Je tam airstrike, vlastně ty když mi hitneš loď, tak já dosunu bod a za jakýž okolo myslím dostáváš dva bodíky, které můžeš použít, potom máš tam mini, máš tam sonar, máš tam bombu, jo. Máš tam airstrike. Sonar funguje tak, že když někam vystřelíš, tak použiješ ten sonar na ten výstřel a v rádiusu třikrát si to odhalí, jestli tam je nějaká loď nebo ne, že vidíš jako číselko, kolik se odhalí lodí, a nevidíš kde. A minu prostě někde položit, okay. Když ji trefím, tak to trefí potom mě do políčka, to pochopíš. Můžem ty battleshipy dát klidně bylo trojku. Počkej, já si jenom vyfotím, kde máš ty lodě a hnedka za to. Já jsem si nenastavil, počkej. Dobrý, tohle se nedá posrat, tak. Jo. Samozřejmě, Metagaming je zakázaný, jo, Metagaming je zakázaný, takže sledování streamu je absolutně zakázaný. Ale kdyby si jel mi zjednou obrazovku, tak jako nebudu proti. To nikdo nezjistí. Tak, co teďka dělám? Já teďka klikám na to tu, jo, mapičku. Jo, teďku mu klikáš na mapičku. A tam ta mina nalevo, co je? To můžeš kamkoliv položit na svou mapu a když ji trefem, tak dostanu já dva hity k sobě, nebo tři. Myslím dva. Okej. A jako ty miny se vyplácí docela dávat. Dobře. A jak vystřelíš, jak musíš dát continue, nebo něco takového tam je. Entern, už jo. To vidím. Okej. Okay, tak já rovnou použiju bombičku. Hele, on je takový starý dobrý jako přísloví, že první střela letí tam, kam nechceš, aby tě trefil nepřítel, takže BOOM! No, ty kecáš, jak blázen. Ale jak říkám, je to starý přísloví, není aktualizovaný, víš, je to outdated prostě přísloví, takže... Já jsem, kamaráde, to... O krok napřed, no tak schválně, jestli si trefíš teď. One step ahead, tak, a ta mina tam bude na pořád, jo, do konce hry. Jo, ta mina tam bude do konce hry. Okej. Kámo. Ježíš, samá voda, Baštot, samá voda. Víš, já ti tam těch min naházím víc, ať máš jako trochu zábavy. Jasně. Tady třeba. Já přemýšlím, ty jsi podle mě takový rohovej, ty budeš mu určitě nějakou loď v rohu. Někde, zaparkovanou. Jo. Taky si myslím. Kámo. Jo, takže hrajem na mini. A já si právě myslím, kámo, že ty když říkáš, že já budu mít rohu, tak ty v jednom z těch rohů někoho máš. Sama voda. A nebo nejsi tak blbý, jak si myslím. Sama voda. Možná jsem tě trošku jako podcenil. A co ty v rohu? Tady? Aj. A když teďka dám radar, tak tam, kde vystřelím, to zjistí... Ne, musíš kolem toho, co už si vystřelil. Takže třeba na F3, jak tam máš vystřelat, tak kolem chápu. Toho to udělá vlastně... Rozumím. I understand. Ti můžu ten radar rovnou ukázat, jak to funguje. Jedna. Takže tady něco zaparkovaný okolo máš, jo? Dobře. Já se nechám v paměti, v pohodě. Aj. Už se veze. No tak to půjde doprava, samozřejmě. Kera. No jasně, to je jako jasný tohle. A bude to, to bude podle mě L-ko takový. Nebude to L-ko možná. A ty vrďo možná jo. No k tomu se dostaneme, mám tam rozstřel, no to je v pohodě, ta se tam hodí, ta se tam šipí. A ta věc napravo je co, ještě jednou co to dělá, tady ta napravo za těch pět blesků. Ale to nemá bomba, že tam hodíš bombu. Ty královno. Kámo, já netrefím nic. Trefil jsem. Jo, počkej, já jsem trefil, jo? To není dobrý. To tam může být. Počkej, ale zabrzdí to trošku. Dobrý.
V pořádku, naprosto. No, ale už jsem ti to vrátil, kamarádičku. No nic, já tam musím hodit minu. No ty půjdeš dolů tady, že jo? No jasně. Okay. Tak jedna lodička minus, to jsem rád, to jsem rád. A druhá bude tady, podle mě si dal tady. Nedal. Aspoň je to dobrý místo pro ten sonar, to se jako hodí. Takže to znamená, jakou máš lodičku? Ty, tady dole to nebude. Takže to bude tady tahle, ne? Dvě, tři. Ajajajajaj. Ne! No to je tak, smolíček, děkujeme, tohle, přijďte smolíček, zás, děkujeme, tohle. Přijďte zás. Takže to byla tady tahle velká, jo, kamarádičku. Jak je dobrý, že jsi mi drifl tu velkou, ty malý se hůř hledaj potom. To je pravda. To je pravda. Ty jsi začal s tou velkou, to mě jako těší, že máš takovou taktiku jako od největšího. Okej, okej, okej. Tam ti nedoporučuji dávat sonar, tam nic není zajímavého. Já zkusím bombičku přehodit. Takže nic, jo. Ale! Co to tady parkuje za lodičku? Ale! No ježíš! No, tak výborně, to je špatný parking. No, a jsme doma, Jo, nejsme. Všichni, co je to za loď? Jo, ty tam máš dvě lodě. Ty koblíšku jeden vyčúraný. Takže tam jsou dvě lodě. Takže jedna půjde tady. A druhá půjde takhle. Podobně. On si dal dvě lodě vedle sebe, ale to není chytrý tah, vole, to není chytrý tah. To je právě mega chytrý tah. Co dělá tady tohle? Nemáš airstrike, že ne? Co dělá tady tohle, ukaž? To mi udělalo problém v hlavě, teď. Menší problém tohle. Což znamená, že ta maličká tam nebude teda. A tam bude ta velká jedna teda. Takže Elko jsem ti zničil. To je problém. A byla tam ta maličká, to si píš, že jsem a tam byla maličká. Tam, aj. O ne. To mě velice mrzí. Takže tam bude, počkej, tam je tady takové, tady tohle. Co tam může být? Aj. Ne, to je špatný. Ty koukáš na stream, veď? Koukám, že na člověk vyhledávání to, že to byl Marvek, stejně však obtížný. Jo, hlavně když tam máš follow, to je pravda. Tak. Počkej, ne, tohle jsem nechtěl. Kámo, to není možný! To není možný! Oh, můj bože, tohle je problém. Kámo, mě došel čas, jo, bo mě došel čas, já jsem to posral. Já jsem tak moc přemýšlel, až jsem to posral. Tak tohle je bouračka. Aj. Tak tohle je hrozná bouračka! Máro, ale tak ty jsi zmatený. Tak tohle je hrozná bouračka. Počkej, co máš za loď teďka ještě, kámo? To Elko už jsem zabil, to malé už jsem zabil. Jo, ty máš takovou tu, no, kamarádičku. Tak mi to je trace block. Tak to a to si myslím, kde to může být, Tady to může být, Kdekoliv. Ne, to může být někde tady poblíž. Ale minus našel, no. To se hodí. Takže ty jenom tak random... A ty střílíš jako jenom tak random? Ne, to vystřelí samo random, do náhodných políček právě. Jako mina střelí z random minu, sama. Jo, ty strefl minu. Kámo, tak to je teda no, pěkně trapné. Ale karta se obrací teďkom. No karta se obrací. No to je výborný tohle. Co tam spíš tu minu? Ticho. Kámo, kde může být ta velká? Ona se dá otáčet mimochodem. Já vím, že se dá otáčet, to mi je samozřejmě úplně jasné, ale... No to se musí být tady. Zákonník. Kámo. Jsem si, půjde nahoru nebo doprava? Doprava půjde. Nepůjde doprava, do pytle. Dolů jde. Poslední bude teda tady, že to je ta velká. Jako tam by si ti vyšla i sem, ale to pochybuju. Takže to musí být někde v tomhle, okej. Kámo, to ne. Takže tady, já nevím. Já jsem v salámu, no. A to je dobře. To pro mě není špatná zpráva, hla. Ten jako naopak hodně dobrá zpráva tohle. Taktika s minou velice zajímavý. Kde bys to mohl dát? Tam ne, hla. Kámo. Tam ne. No ale počkej, no to se nám to krásně obrátilo, ta karta. Tak tady hodíme bombičku, že jo? No on tam hodí minu.
No, ale mě nepomůže mi nikdo, nikdo mi nepomůže. Mě nepomůže, Bůh prostě mi nepomůže, kámo. No a poslední lodička, úplně v problému, doleva a nahoru. No jasně. Kámo, tak tohle ne. Jak nic, jak nic. Ani jsem se u to nezapotil, chápeš? Ani jsem se u to nezapotil, ty jsi takový laker, že jsem trefil tu minu, kámo. Ani jsem se nezapotil. Ani jsem se nezapotil. Kde jsi měl? To mi řekni, kde jsi měl nahoře. A já jsem to myslel, že i tam budeš. No každopádně jsme se na BO3, takže podělím meč. Můžeme si vzít jinéčeho komandára, jestli chceš. Tak dáme tady tohoto, ne? OK. Jak mi to tady vymyslíme? Jo, to jsou jiné lodě teďka. Jo, jsou, no. Tohle je jedna z nejhorších strategií, kterou jsem kdy v životě použil, ale na tebe tohle bude definitivně fungovat. Jasný. Není šance, aby tohle se na tom nefungovalo, není šance prostě. Ticho, chvilku ticho, Máro. Dobře, chvilku ticho. Abych rád začal. Mluvíš a já se pak nemůžu soustředit. Já jsem influencer. Začínám já, ty influencer, OK. My jako hodně mluvíme. Jo, to je pravda. No, inu. Tady půjde mina. Tady půjde mina zas. Já ti zkusím projet ty rohy asi jako ze začátku. Jo, jo, to bys mohl, to bys mohl. Tam by něco jako mohlo být zákeřný. Aj. Tak teď kudy kam? To není dobrý to. Kámo! Aj. To bych nechtěl. Potopí to největší loď, co může jít na startu, tak to je v prdeli tohle. To je smolíček, pacholíček, nebo jak se tomu říká. To je velký smolíček. No ale já zase 10 kol netrefím žádnou loď, jo, to je bouračka. Jo, jasně, ty netrefíš žádnou loď. A já mám na hlavě kvádr. Už máš na hlavě kvádr? Já nevím, no protože ty netrefíš žádnou loď. No ale taky už na tom moc nepracuješ, na tom střílení, takže to je v pohodě. No. Já bych tady zkusil, jako když už mám ty torpéda. Tady projedem. Takže tady nic, okej. Mimochodem to torpedo funguje obdobně jako airstrike, akorát ti to nedá celou řadu, ale když se jednou trefí, jak už to zastaví a nejde to dál. Jo, jo, rozumím. Ohoho, lalalalala. A vedle. Ale, panáčku. To není dobrý. Ale, to není dobrý to, start, to není co, vůbec to je, dobrý co za lodičku? To bude tahle lodička. No jo, Františku. Ale hrdej, to nejsem teda. Františku, a já si myslím, že možná budeš mi něco v rohu. Nebudeš. Jako jsem to bylo blbý, naivní. Ale že by tolik. Hele, udělám tohle. Bylo mi to k něčemu. Hele, trefil jsem ti tu loď. Kde je zbytek? Nahoře, dole nebo vpravo? Já si právě, že myslím, že na levo. Ne, fakt. Nahoře, dole nebo vpravo, řekni mi to. Nahoře. Ty bys mi nelhal, podle mě. To je šmejt, kámo! To je šmejt! To snad není možný, to snad není pravda! To snad není pravda tohle! Děkuji. Já jsem zapomněl, že ty seš to IGL-ko, že ty musíš dělat finty do pytle. To je jediná věc, která mi v té matematické formuli nevyšla v hlavě správně. To nevadí, já ti to odpustím. Jaká to může být lodička? Buď to bude teďka nahoru, anebo dolů. A já si myslím, že to bude dolů. Dobrý. Ale jsme blízko. Dáme tady rovnou další fintu. Aha! Hele ho! No počkej, a sakra. Jo, takže to není klasická tadle. Dobře, já si ho tam nechám rozstřílenou. Tady to nedopadlo. A nevadí. V pohodě. Když máš tady tohle... Jo, počkej, to jezdí jenom takhle. To se mi moc nevyplatí. Ale když udělám... Se ti taky moc nevyplatilo, podle mě. To se mi moc nevyplatilo. Aj. Loď potopená. To není dobrá zpráva, ale to není vůbec dobrá zpráva, hele chlap. Tak, máš 3 lodičky, ještě jedna maličká někde bude schovaná. A nebo mina tam Ježiš, bude schovaná, hele. Maria, ještě... To nemám moc velkou radost, teda. Ale. Aj. To jsem se mal tohohle, ale. Okej. Takže nahoru nebo dolů. To půjde nahoru. No jasně. A co tam jako bude?
Schodím sonarek ještě tady pro tebe. No heleho! No tak ta bude... Bude doleva tahle. Jasně. A bude to ta Z-ková, že bude nahoru. Yes. Ajajajajaj. Dobře, to by bylo, to je první část tady příběhu. Tady semka půjde ta druhá. Nepůjde, nepůjde! A ona ne a ne? A ona ne a ne umřít. Tak. To není dobrý. A tam byla jednička, kamaráde, tam to znamená, jednička. Že tam je totiž mina teďka, ty jsi tam někde dal minu, ty jsi vyčuránek. Ne, tam byla celou dobu jednička, fakt věř mi, tam byla celou dobu Tam byla celou dobu dvojka, kamaráde. Já nemám jediný dvojtil, no a je tam mina, no. Kámo. Já trefím špatnou stranu, já se, když si dal nalevo tady, to nebude tady ta loď, ne? Já moc přemýšlím nad tím. Tady vyřešíme jeden problém. Tady vyřešíme druhý problém. To by pořád zbývá ta velká loď, to je dobrý pro mě, to je dobrý. To bude totiž tady. Nebude. Sakra. A zase je tam ta dvoječka. Ne, no ale to už tam byla, že jo? To je ta vybuchlá mina. Prosím tě, přestaň mi lhát. Ne fakt. Tam je ti to k ničemu, hele chlape. To je dobře, dobře vidět. Které, jaké ty máš ještě lodě, kámo? Mám poslední dvě. Ty máš tu malou jednu a tu jednu velkou, že? Takovou tu, jo. Samá voda, no a samá teď, voda. Teď, kam ty prosím tě... Já nevím, Máro, ty jsi normálně... Blázen. Takže teďka mám čtyři... Kámo, já se s tebe. Jako můžeš netrefit tu minu, hele. Jako... Ale on si ji tam přidal taky! To je šmejt! Kámo, já nevěřím. Ale počkej, co by tam mohlo být? Kámo, a to... Hej, já mám 3 šance, že trefím ze 4 a já netrefím. Tyjo, co tady? Můžu si dát sonárek, ale to se mi nevyplatí nikdy asi teď úplně. Jako teď kámo. Už něco trefíš, takhle ti to řeknu. No teď už něco trefím, s tím počítám, že teď už něco trefím. Kámo, tak, ten tiki. To mě moc mrzí. Tento příběh je smutný, napísal sám život. Na. Tak to je špatný, to už není smutný, teďka... to je tragédie tohle. Nemyslím si. Nemyslím nic, vůbec nad tím nepřemýšlej na tu hru. To je největší chyba, co můžu udělat v životě. To je pravda. Prosím. Dobrý. A ty teďka máš toho malého prcka tam někde. Jo, někde bude, no. Ty vole, co tam jako je za loď? Tam je loď s velkým L. Že velká lodička tam bude, jo? Je to tak. To jsem nedal další minu, ne? Co tam mám jako dělat teď? Odminovat to. Tady nebude nic, kámo. Tady nebude nic, jako... Tady nebo tady. Ještě, já jsem vystřelil, jaká já, tak kamaráde, proč já... Proč tam, když jsi věděl, že nic není? Proč se mě ptáš na, tak na takové otázky? Oh. Dobře, tebe si nechám na potom. Na tebe si nechám na teď, jo, samozřejmě. Výborně. Kamaráde, to zase smrdí, ty vole. Ty máš dvě lodě ještě. To půjde sem. Ty vole, tam je mina! Prosím! Dobrý, To nebudem za dobře, ale s tímhle svým tvým přístupem, s těma minama jako. This is not very good. Jsem trošku ve stresu jako teďko. Teď už trochu méně ve stresu. Ty královno, tak tohle... Jako hledáš teďko jehlu v kupce sena, no? No to mě je úplně jasné. A to nejhorší, že ona může být všude, kámo. No může, no. Tam tak tohle je šílenství, tohle je šílenství. Kamaráde. No já se asi pro mě pořádám s touhle teda. A ta bude nahoru, to mi neříkej. No jasně. No je tam. A teď nasává problém, protože já potřebuji najít tu malou. Já ten problém trošičku vyřeším tímhle.
tady není. Teď je otázka, jestli se honím za minou nebo za lodičkou, tyjo. To je otázka. To je stresující situace tohle. Jako jsme na to teďkom tak... stejně, to teďkom jako vyrovnaný, dejme tomu. Já přemýšlím, jako tady tohle jsem docela ne... Pojďme, hecnem, pojď. Ne! To snad není pravda, ale že dostanem minu. Dobrý. Takže kdo to může být, nahoře nebo dole? Nahoře, ententiky nahoru. Ne! Os. Vítězství. Jedna v tom případě, jedna. Kamaráde, jako trhovat, no. Ty vole, ona byla tamhle. Co chybělo, tak málo chybělo. Tak posledního kapitána dáme. Dáme toho třetího, no jasně. Jsem připraven na tebe. Pojďme. Kamo, konečně tak jednou začínám, ale. Protože jsi prohrál, že jo? Tak neboj se, to je strategický. Kámo! Tak ale to... Kámo, bože, tak to bylo perfektní tohle! Kámo, tak to si ze mě někdo dělá prdel, kámo. Tak to bylo perfektní tohle! Ty píčo, jsem komu udělal, kámo. Já jsem si chtěl zahrát na tvoji taktiku, ty jo. Kámo. O můj bože, tak to bylo naprosto perfektní, ale tohle, to bylo naprosto perfektní. Tak to je v prdeli. Já zrovna maličkou si trefíš tou minou. Ježiš, to mi bylo líto hrozně. Tak, okej. Jaká je šance? Jaká je reálná šance, ty vole? No, jedna kustuna. Tohle je, kamaráde, extrém. Tohle je dobrý. Jo, výborné to je. Děkuju. Dobře, které mám poděrovaný? Jo, ty hraješ takové taktické střely, chápu. Understandable. Akorát tvoje střely zatím moc jako nenacházejí žádný účel. Chvilku ticho zas. Někde uprostřed bude jedna. Nebude. A někde tam musí být, někde tam schovaná musí být prostě. To je pravda. I ta tvoje někde musí být schovaná. Je tam dokonce 4 schovaný. Jsi na tom podle mě trošku hůř. Já mám 4, ty máš 5. Já ano, přesně tak, moje matematika nebylo úplně ideální, víš? Ano, to je matematika, nematematikuje. Přesně tak. No takže to bude tady. Tam ne. This is šílenství. Jasně, hoď si tam minu, viď? A tam nic není, baš to, tam nic není. To je úplně vyplýtvaný tohle. Začínáš mě vysírat, kamaráde. Kámo, to byl start, ty kráso. Ale pro mě to vypadá tak zle zatím. No ježíš! Jako ze startu ti zničit ty dvě nejmenší, je podle mě to nejlepší, co může být. Jo, pro mě hlavně, no. Kámo, okay, tak okay. To je hodně dobrý start, to je hodně dobrý start, ale tohle, soudruzi, to je hodně dobrý start. To by mohlo vypadnout dobře tohle. Mám velký očekávání od tohohle z toho. Už mám menší očekávání, bych chtěl jako podotknout. Ty vole. A jedem. Ty smolíček tohle. Ty vole! A jedem. Dobrý, aspoň že tak. Já jsem se, tak, aspoň jednu malou jsem ti vrátil. Ty vole. Prosím. Ne! O. Jirka Procházka. Vítězství. Ty vole! To by tam reálně zůstalo jedno políčko, kde může být ta loď, jo. Je ty vole. Tak to je smolík. To je velký smolík tohle. Víc jich tam může být, ne? Ne. Je tam víc políček, ne? Jo, ale je tam jenom jednička, takže tam nemůže, to by tam byla trojka, že? Kdyby tam byla ta elková loď tvé. I see, pochopitelné, very, very smart. Tak počkej, teďka. No to je půra. Co máš za lodičky? Dobrý, v pořádku. Ježišmarja. Takže ty máš tady. Ty vole, ona tam byla mina celou dobu! Dostal na bejtěno, takzvaně. Ty vole! Dostal naprosto na bejtěno. Já se naháním za bludem prostě. Ne, nenaháníš. Nula. No ale tak to je nehoda. Tak a co to může být? Může to být ta dlouhá?
Ta tečková to může být na druhou stranu. Tak to je ta dlouhá, ne? Ne, ne. Co to bude? To bude to tečko naopak. Tak tohle je velice, velice blbé. Víc těch mi nemáš třeba ještě? Rád bych jich měl ještě trošku víc. Ty vole. Ale musí být ta tečková, ne? Tři tečková. Ah. No dobrý, dobrý. Máme třetí loď nalezenou. Co? A máš za... Tak ty tam máš víc těch lodí, počkej, počkej. Tam těch lodí musí být víc. Myslíš, jo? Kámo, co? No ježiš! Kámo, já tripuju, podle mě. Jako lehce. Co tam je za loď? Te... A jo, tam může být aj tahle. Kámo, tak... No ježiš. Já vůbec nepřemýšlím u té hry. Já koukám, ale to je dobrý, pro mě je to dobrý, klidně v tom pokračuji, v tom nepřemýšlení, to je jako v pohodě pro mě. Okej. Já potřebuji dvě lodě, máš tam někde tu dlouhou a máš tam to L-ko malinkatý. Protože kámo, není šance, aby tam nebylo to... Tak, to je tady tahle. Někde máš ještě toho prcka. A je. Oh yeah. To není dobrý tohle, to není vůbec dobrý. A co máš ještě za lodičky, kamaráde? Jednu malou a jeden ten triangle, nebo co to tam je. Chápu. A já nevím, jestli to je, co to tam znamená. Ty vole! Ne! Ajajaj, pane, co to tady máme? Tak to je hrozně v píči tohle. Na ty nemyslíš, že to nechám jenom tak? Yes! Okej. Kam, a proč je střelíš dolů? Protože to víš, vole, že? Vím, kámo. Že byla, že tam byla mina, že se tam dával, no. Ah. Jaký dával, že to bylo jasný, kde to bude. No jo! Yes! Yes! Ta půjde dolů. Yes! Tak levá nebo pravá? Levá je vždycky ta pravá. Škoda. Kámo, tak ale tohle ne. Tohle, jak je to možné, do prdele? A čum, teďka to trefí tu můj poslední. Kámo. No já bych se zechcel. Dobrý. Máš jediný štěstí na tohle. No tak, stejně jsem prohrál, kámo. Ještě můžeš vyhrát pořád. No ne takhle. Já nevím. Tohle není možné, kámo. Já půjdu na safe. No, a je to. Kámo, to ne! No jo. Unlucky. GG, takže 2-0. Kámo? 2-0. Vpravo, a já nevystřelím do rohu, kámo, protože mám strach vystřelit do rohu, hej. Ty jsi do toho rohu vystřelil dvakrát po sobě a říkal jsem si, že po třetí tam 100% nevystřelíš a mě to reálně vyhrálo. To není možné tady tohle. Tak jo, Inu, máme tu tedy 2-0 s tím, že vedu přes Battleships a přes Drunker Wrestlers. Takže můžeme vybrat další hru, máme tu High Rollover, GeoGuessr, JDVDFCS2, AZ Quiz Junior, Human Benchmark, anebo Golf. Dáme AZ Quiz Junior. Myslíš, že mě dokážeš porazit v AZ Quiz Junior? Já vypínám chat, jo, na tohle mimochodem. Jako 2-0, jako trošku nám tečeš, Baštan, což jsi profesionální hráč videohry. Ne, tak to nefunguje. Ty jsi větší profesionální hráč. Ano, to je správná odpověď. Tak pojď. Samozřejmě K jako Karel, vezme jako první políčko, to je... strategicky nejlepší. Se provozuje v přírodním terénu a používají se to strefil. Jo, jako bychom se o tom golfu zrovna nebavili. Jak říkáme rybí samici, toto slovo odvodíš z pojmenování rybího vajíčka. Jelen. Bohužel. Napsal jsem jíkřice, já fakt nevím. Jíkrnáč. Jsem čekal jako dámský oslovení.
Já si jdu to vymačkat. Domácí zvířata, koza, ovce a vepř se řadí mezi přežvíkavce. Ano nebo ne? Kámo, ten vepř mi tam nesedí, ale dám ano. Kámo! No vepří tam neseděl, viď? Neseděl, no. Jmenovala se princezna z pohádky. Ano. Bohužel. Ano, to je správná odpověď. Dišperanda, to jsem podle mě v životě neslyšel, pojem Dišperanda. No nic. Jaké povolání vykonává oblíbená večerníčkovská postava Robátko, jejímž auto strefil? Hajný. To není dobrý. A jedem. V 16. a 17. století to byl velmi oblíbený hudební nástroj. Je podobný kytaře, ale jeho hmatník zakončuje... No, já vím, co to je, že jo? Loutna. Lopata. Výborně. Tak dej grož za klínači. Loutna. No tak nebuď skoupí, no tak nebuď skoupí. Přezimují u nás síkorky? Ano nebo ne? Jasně, máš pravdu. Ano, to je správná odpověď. Bez nápovědy. To není dobrý. Kynologie je obor, který zkoumá z biologického hlediska jeden živočišný druh, kterému zvířeti se věnují kynologové. Zakopisk. Chce odpovídat soupeř? Jasný. Výborně. Napsal jsem ano, tak, správně. Nevadí, Mero. Nebo byl jedničku jenom v tomhle tom? Klidně byl jedna. Okay. Mám to dobře rozjeté. Já jsem se ukliknul, misklik, nová klávesnice! Nechci odpovídat. Napsal jsem to stejně špatně, v klidu, vůbec se nestresuju. Char? Já jsem napsal char. Char, to byl car. Zuby vystupuje Čar. V strašidelných ano. příbězích a živí se lidskou krví. Ano, správně. Ano, to je správná odpověď. Ano, to je v píči. Velikonoční ostrovy leží v Indickém oceánu. Ano nebo ne? V tichém, ne? To strefil. Leží v tichém oceánu. Dobrý. Tak ty jsi borec. Kterým cizím slovem se nazývá bod na zemském povrchu nad ohniskem zemětřesení. Kámo, toto je co za otázku? Bod který? Na zemském povrchu nad ohniskem zemětřesení. Nevím. Chce odpovídat soupeř. Já možná vím. Nevíš. Ty pičo, já to vím, já to mám v hlavě, kámo, ale nemůžu to dostat kámo do ruk. Já to nevím no, třeba, to, já to nebudu najít. Epicentrum. Okej. Okay. Nejdelší africká řeka Nil se ve své deltě vlévá do Rudého moře. Ano či ne? Asi jo, proč ne? Bohužel. Zkus další otázku. Je blbý tohle, tak to je fakt blbý. Houby se říká stélka, ano nebo ne? Tělu houby, ano, to je jasný no, přece lidi. No ale tohle je pro mě dost blbý, jako. Jak se říká krátké slavnostní hudební skladbě, která se většinou hraje na žestové nástroje? Jak se říká krátké slavnostní hudební skladbě? Ponet. Tentokrát to neklaplo. Chce odpovídat soupeř? Ne, nechce. Fanfára. Fanfára. To bylo na panu, kdyby napsal ten fonet tvůj debilní. Je to prdeli, GG. Napiš slovo na če, čumák. Os. No dobře, tak 2-1 teda. Skvělé, máme... Můžeme klidnit BO3, to je docela rychle tady tohle, jestli chceš. Dám ti ještě šanci comebacku. Dobře. Tak jo, tak BO3, dobrá. Nemůžu odmítnout tu BO3, když jsem prohrál první, že jo? Když někdo viděl Sinners Trivia, tak víš, že já jsem chytrý člověk. Já jsem to viděl a všiml jsem se, že moc chytrý nejsi, právě jak se to hledal, jsme jako výhodný. Ticho. Textu oddělíme od ostatních částí úvozovkami. Vyjádři dvěma slovy na PR, co dáváme do úvozovek. Ano, správně. A to bych zrovna viděl. Zrovna bych nevypadal tak hloupě, to bych zrovna věděl. Jak se slovy na S nazývá výsledek sčítání? Tentokrát to neklaplo. Chce odpovídat soupeř? Jo, to byly dvě, já jsem napsal jenom součet. Ano, to je správně. Já to trolím. Nevadí, Máro, nevadí. Nemusíš to trolit. Našemu kulturnímu stánku se poeticky přezdívá Zlatá kaplička. Které pražské budově se tak říká? Ano, správně. To bych třeba nevěděl. Fakt? To bych nevěděl. Velké oblibě se těší sportovní náčiní, které nám umožňuje rychlejší pohyb. Jedná se vlastně o boty s přídavným zařízením. Díky němu. Oh. Jaj. O co jde? Cože? To je jednoduchý, to bys měl vědět. Ty jakožto sportovec? No já jsem měl už vidět. Velký sportovec. Rychlejší pohyb. 7-mílové boty, ale to tam nepadá. Které umožňuje rychlejší pohyb.
Mimochodem, oni jsou ty boty s těma pružinkama, že jo, ty 7mm, a na tom se nedá stát, nechápu, jak na tom lidi můžou chodit, to je úplně neuvěřitelný. Já mám teda blbý balet kvůli bříšku, jo, ale... Nevím, nevím, jsem zvědavý, co to je za odpověď tady tohle. Show me. To strefil. Kolečkové brusle, ano, to je správná odpověď. Děkuji, děkuji, ano, děkuji. Ano. Velice to mě vůbec nenapadlo třeba. To mě vůbec nenapadlo třeba. Pohej pípolové. V Čechách je známé především zoologickou zahradou se safari. Jak se jmenuje? Výborně. Ano, ano. Není dobrý. Je to atraktivní míčový sport, který byl roku 1996 zařazen mezi olympijské disciplíny. Na pískovém hřišti proti sobě hrají přes síť dvě dvojice stejného pohlaví. Který sport to je? Jasně, máš pravdu. Pláže. Prosím tě, tohle jsou otázky. Velice těžká otázka. Mal jsem tam nosil pískový volejbal upřímně. Když je člověku zima nebo se lekne, vztyčí se mu hrupy po celém těle a kolem nich se vytvoří drobné hrbolky. Pokožka vypadá jako tělo. Přesně tak. A tohle není moc. Ano, ano, ano. Mě, jako mám to rozehrané, když předtím, ale není to moc dobrý. A já to mám pěkně na hovno rozehrané. Jazyky se mluví v Kanadě. Africky. To byla těžká Dobry. Otázka. Anglicky a francouzsky. Ale já to mám pěkně blbě rozehrané teďka. Já koukám, ale to je dobře pro mě na druhou stranu. Jak se nazývá herec, jenž hraje beze slov a pomáhá si jen změnou výrazu tváře a gestikulací? Jak se nazývá divadelní hra, v níž tito herci hrají beze slov? Jak to je, ty vole? To bych jak asi to nevěděl. Je? Já to vím, ale vím, jak kdo je ten, co dělá, jako, no, ale... No taky vím, kde co dělá, to péčko nevím, co je, že jo? Jak se to nazývá divadelní? My, nevím, ty kráso. Pojď, kámo. Víš, nevíš, nevíš. Nevím, do prdele, já nevím. Mima pantanima. Jo, a kámo. Tak jdu si vyklikat. Blázen. Já jsem myslím, že to je dohromady. Pežník, vešmiška nebo beránek, kudrna jsou postavičky. Bohužel. Jak to mám vědět? Jsou to postavy z večerníčků o víle a málo. Jak to mám vědět? Jicho, prosím tě, chvilku. Severské válečníky a moře... To byla... Ano, to je jasný lidi. Bomba. Plaváček ve známé pohádce musí zlému králi dokázat, že si jeho dceru zaslouží. Musí mu proto přinést jistou věc, kterou. Výborně. Dobrý. Kámo, no, ty máš děcko, no. Ty máš děcko, ty se díváš na pohádky. A my ještě nekoukáme na tyhle pohádky, to ještě nevnímám, my spíš jako koukneme třeba jako na SpongeBoba, tak? Která se nasazuje přímo na oko a nahrazuje tak brýle? Přesně tak. Že bys nevěděl, když ty nosíš brýle, vej? Ano, správně, ale nenosím čočky. Já jsem měl jednou čočky na sobě. Opil jsem se, usl jsem s těma, zadudli mi v oku a od té doby jsem jedl do Kanady. To jde? V poslední době se množí protesty, které se snaží zabránit tomu, aby myši, potkani a další živočichové byly používáni k pokusům. Jak se obecně říká živočichům, kteří slouží k pokusním účelům? Bohužel. Chce odpovědět? Nemám zájem. Já jsem napsal laboratorní zvěř, kámo. Nevadí. To vadí. Etiketa může znamenat štítek nebo nálepku, ale také pravidla společenského chování. Jasně, máš pravdu. Ano, to je správná odpověď. Děkuji. Během února a března čeká na všechny školáky u nás týden volna. Jak tomuto volnu říkáme? To strefil. Jaráky. Ano, správně. Dobře. Já jsem kdo neměl rád prázdniny. A nesnášejí jeden druhého, přirovnáme je ke dvěma domácím zvířatům. Říkáme ironicky, že ti dva... To byla těžká otázka. To byla moc těžká otázka. Pes s kočkou. Ale prosím tě, vůbec se nevymlouvej. V době vyučování jezdí děti zpravidla na týdenní pobyty na hory nebo na místa, kde je příznivé prostředí. No já teda koukám. Takže rozhodující 22, jo, povídáš. A je to tak? Český skladatel s monogramem L.J. žil v Brně a složil například opery Liška Bystrouška nebo Věc Makro. A tady to bude problém. Tady bude problém. Pro mě, já jsem možná rád, že to máš ty. To strefil. Ale já to vím. Dobrá, takže 2-1 aktuálně, 2-1. GG. Tedy zbývá nám tu Human Benchmark, Golf, 1v1 v CS 2, GeoGuessr nebo Higher Lover. Tak dáme si Higher Lover, to je taky zajímavý. Higher Lover, ok. Uvidíme to tak, že já ti to asi budu sdílet, to bude asi nejjednodušší. A opět na uděláme, Discordu, right? Jo, na Discordu. Opět okay. Uděláme ve formě BO3, to znamená, já začnu a ty musíš beatnout moje score, ok? To je asi já jako musím to... ideální. Ok.
A já ti to budu sdílet a budeš mi říkat víc míň, asi ať to vidí i lidi. Jo, jo. Tak teďka budeš hrát ty, nebo teďka budu hrát já? Já začnu. Ok, tak začni ty. Já vedu 2-1, takže začínám já, ať to dává smysl. Tak, Rakovina nebo Everton, což je anglický fotbalový tým, že jo? To bude víc. Ok. Už mám aspoň jeden bod, to už bude jako osobní. To jsem nevím, co je, kámo. To bude míň. Ok. 2 bodíky, to je dobrý. Palm Island, to bude víc. Tyve, o trošku, vole. 3. Harp. Harpa. Kolik lidí vyhledává harpu? Málo, ne? Aj. Kolik máš? 3? 3 body, no. Kolik máš? 3 body. Ježišmarja. Tak tohle musím překonat, i kdybych měl hrát bez nohou. Tak pojď. Higher. Ok, to bylo poměrně jednoduchý. Lower. Ok. Lower. 3. Higher. No a vyhrál jsi. Takže máš jeden bod. Děkuju. A teď jdu zase já. Takže já hrám lower. A začínám zase já, ok. Tak jo, play again. Tak jo. Baltimore Orioles nebo Exem. Exem bude méně. Kámo, tak ty jsi blázen. Ty jsi blázen, Máro. Tak ty jsi blázen. No tak to je v prdeli, že jo, tohle. Ty jsi Pepega, ty kráso. Lover. GG! Tak to je bouračka. Jste, tak já jsem se nadřel, kamaráde. Tady má být 2, že jsi to vyhrál. Tady to... Ach, no dobrý, teď dáme GeoGuessr, ty pane nadřel. A to je poslední hra už, ne? Nebo? Chceš teda udělat v té formě BO3? Na 3 vyhrané, nebo? Na 3 vyhraný chceš? Já myslím, že máme na 5 vyhraný. Tak udělal, okay, no. Můžem teda na 3 vyhraný. Tak můžeme jako rozhodující. CSko nechci hrát jako rozhodující, víš, to je takové, to by nebylo fér. No tam ale dal bych, jo, to je jasný. No ještě bych prohrál, kámo, ty blázen, dáme GeoGuessr. A nebo můžeme ten Human Benchmark. Human Benchmark, to jako to můžem taky, ale no dobře, můžem klidně. Budeme mít 3 hry dohromady, každý vybere 1. A potom chat vybere 1, ok? Takže co já vyberu? Reaction time to jsem v prdeli proti tobě. Aim to jsem taky v prdeli. Sequence memory, verbal memory. Tak dám chip test. Ok. Jo, já začnu tak. Ok. No tohle se bouračka, to jsem nevybral moc dobře, kámo. To jsem nevybral vůbec dobře tohle. Teď už bych nevěděl. Scéna. Jo, scéna, ježišmarja, pardon chat. Pardon! Už je tam scéna, pardon. Okay. Co je? OK. Jedeš jak pila, ale. Ty vole, to musí vejít proti tobě. Jedenáct, já bych to nechal si na ten jeden strike, ne? Ideálně, nemusíme to okay, proto zbytečně. Okay. Jedenáct. A teďka já ti to musí... Ty, asi, no. Vidíš to? Vidím to, tak pojď. Bezvadné, start test. Jsem trošku nervózní, přiznávám. Fakt? Mhm. Proč? Nenad bych prohrál. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5. Kámo, já jsem klikl špatně! Yes! Já jsem klikl špatně! Yes! Kámo, co jsem komu udělal? Teď si klikni nahoře zpátky Human Benchmark. Budu 1-0. Human Benchmark, si no? Si, ne, to ne, to je reaction. Jo, počkej, tak, si ano. A vyber si tam cokoliv chceš. Co dáme? Aim Trainer to ne, Typing to ne, Remembering... co jsme měli teďka? Chimp test, že? Chimp test, no. Okej, okay. Dáme Visual Memory. No ne. Vůbec nevím, tak co pojď, to bude. Tak pojď. Ty vole. To se bude těžký, já jsem nečím úplně blbej, kámo. Jaký? Co to za váhání tam jako? Kámo! Co? Ty mě rozhodil teďka. Kámo! Já jsem podle mě... Tak teďka
No, já jsem neklikl na jeden. Ticho! Ty královno. A je to doma. Tak, level 9, jo? Kámo, to není možné tady webka tohle. Minus. Jak webka minus? Kam šla jako webka? Mě rozhodil, kámo, jak se začal smát. Já jsem tě rozhodil. Jo, rozhodil z mě. Takže sequence memory. Tak jo, jak je z ní level? 9. 9, ok. Jo, počkej, já jsem zaplnil svýho, veď. To bylo visual memory, jo. Nenechy tak nahlas sebe, vole. Chci se soustředit. Promiň. Okej. Do píči. No, ta jedna vždycky. Ta jedna prokletá. Ty vole! No? Musela být někde nahoře, ne? Ty vole! Takže taky 9. Tak repete. 9, no. Nebudeme jiný něco. Jako můžeme dát jiné asi actually. Dej klidně sequence memory, right? Taky, tak jdeme sequence memory. OK. OK. To je hodně o štěstí toho, co mi přijde ten sequence. No. Že dokud ti to dělá nějaký pattern, který dává smysl, víš, tak si to líp zapamatuje. No to bude dělat furt ten stejný pattern, ne? Jenom to vždycky bude pokračovat trošku jinak. No jasně, no. Tady už by byl v prdeli asi. To uvidíme sebo, to uvidíme. Oh, NT. Bože! NT try, nebo jak se to říká? Working? Tak jo, pojď. Nesmí mě porazit, nesmí. Když je to dobro mluvit, bude tě to vystresovat víc, nebo jako... Hej, možná mě to bude trošku srát. Tak to je dobře pro mě, ne, když to bude srát, že budeš jako přemýšlet nad tím, na tou sekvenci a budeš víc přemýšlet nad tím, co ti třeba říkám. Díko. Ještě dobrý? Už můžu mluvit? Jako už nejsiš tady ve stresu, když jsme jako... Even? Ejo! Tak to je bída tohle. Takže to jedna a poslední vybírá chat teda. Okej, okay, poslední vybírá chat. Tak čete, máte tady výběr. Reaction time, sequence memory, I'm trainer, number memory, verbal memory, chimp test, visual memory nebo typing. Aim? Tak vy jste kokotina. Dobře, rozhodl aim, jo? Chat rozhodl aim. Kámo, to je poslední hra z posledních, ne? Jakože kdo vyhraje tady tuhle, tak vyhrál tři hra, am I right? Kdo vyhraje, vyhrál, ano. Okej. A jako já jsem nikdy nehrál aim trainer, kámo, ani takové věci tak jsem nikdy nehrál, takže... To není nic pro mě, kámo, jako v tom se máš podle mě znatelnou výhodu. Já určitě ne, ty vole. Average temperature tak 390 milisekund, 390, tak 390, takže já mám mít jako víc, jo, než ty. Máš mít nižší, že jo, average time. No jasně, jakože nižší, jakože mám být lepší, chápu. Tak pojď, aim trainer. No ten aim jsem nebyl připravený, ty vole, ty aspoň jako ty trénuješ každý den, že jo. Ty vole! Ej. Ale trvalo mi to, ty vole, trvalo mi to, kámo. 346 a já jsem měl teda 390. Jsem pomaličký. Takže 2-1 si zvítězil. 2-1 si zvítězil. Zvítězil jsem 2-1. A co to znamená? Že je to 3-2. Jsem zvítězil teď, celkově, nebo ne? No, jako... Du. Pojď mi dát šanci ještě v GeoGuessr, a když jak to rozseknem tím CSkem. Okay. GeoGuessr. Jako GeoGuessr, kámo, to já jsem úplně jako mimo. Zdraví, kámo. Jako ta hra nám dříve později řekne, kdo vyhrál, tak jo, jdeme na to. Start game. Kámo, tak to já jsem úplně v salámu. Proč byliš ve Švédsku? Já jsem Švéd. Jo, takhle, tak to je pořád. Ono Brno je Švédsko, víš? Jo, chápu. Okej. Okay. Jsme někde ve vesnici, ty vole. Jak to mám vědět?
Jako vypadá to na Evropu, tohle upřímně. Tak dlouhá rovina v Evropě neexistuje, ne? Podle mě. Kam oni tady místo názvy vesnice, tady mají prostě obrázek té vesnice, chápeš? Proč? Já nevím proč. Prkele. Jo, kámo, tak to já možná vím, kde to mají takové ty. No, kamarádičku. Jak, kolik máme času na to? Dokud negesneš, tak v pohodě. Jeden z nás musí gesnout. Co je to za názor? A pak budeš mít jako, až gesnu, tak budeš mít ten, jo? Jo, jo, odpočet. Jo, no kámo, jakože... A, mě už tady čas? No, mi běží. Já už jsem gesnul, že jo? Jo, ty jsi už gesnul. Kamo. On někde tady. Podle mě dobře aspoň jako stát. Doufám. To já nevím. Yes! Kámo, Polsko. Okej. Ty mi ubereš HPčka, okej, okej. Je to na HPčka prostě udělaný. Já jsem byl úplně to, jsem si dával na čas pořád a ono nic. Měl na čas, jo. Mě překvapil, že jsi už věděl. To víš, tak my profíci, že jo, toho se máme zmáknutý. Ta hudba tomu vůbec nepomáhá, upřímně. Kámo, ještě zpátky, zpátky, zpátky. Jako? Já nevím, kde to je, kámo. To je hodně blbě tohle. Tomu, kde je ten? Kurva. Blázníš? Jako nevím, kámo, nevím. Tak to bych asi neges. Tak děkuji, že jsi mu dal 77 životů, v pohodě. To jde, no, to jde. Pomalu, ale jistě takzvaně hrajeme, víš? Nepřišli to zelení, co tam napsaní. To je normálně za ty. Bys mohl být někde tady, no. Kámo, jsem možná posral, ale. No počkej, to jsi úplně pobláznil, ne? Nejsi po levé straně? Kámo, nevím. Ježišmarja. Dobrý, v klidu, nestresuj se, pomaličku, umři, klidně nastáří tady umři, mě to bez nevadí. Já úplně chilluju vždycky a pak mě začne zničit těch 6-15 sekund úplně. Kámo, tak to, kde jsme? Jsme v lednici, ne? Já na tebe dám pressure trošku, trošku ti dám na tebe pressure. Píčiš. Trošku tě to vypressuru. Okej. Kámo. V pohodě. 237 životů, jako zabolí to, ale v pohodě. Když máme healing ground, tak je hodně v pohodě. Okej. Možná moc nahlas, počkej. Už se slavím. Kámo, to bude tady někde, ne? Ty jsem byl tak rychle, že jsem se ani nerozjel. Sorry, kámo, ale... Mám takové podezření, že to bude někde tu. Ale podle mě lžu jak svině. Já jsem možná v píči tady. Aha. Byla to špatná strana. Jako výloval si životy, to je dobrý. Plus ne, tři. To, jako, to se hodilo, to bylo určitě užitečný kolo. Os. Ještě už umím azbucky, ty. Jako ty texty mi tady moc nepomáhají. A co? Kámo, tak to ses pobláznil úplně, ne? Tak musí na tebe vyvinout nějaký tlak, že jo, ten tlak je důležitý v té hře, no jo! Kámo, ale... Vidíš, ten tlak je důležitý. Ty prostě tam dáš jenom random Rusko, protože tam je azbuka, kámo. Ne, byla tam domena.ru, tak bylo jasný, že je to Rusko. Fakt? Tak to jsem si nikde neviděl. Jesus Christus. Ty vole. Ty víš, kde hledat, kámo, já jsem úplně mimo tady v této hře. No to bude někde tady, asi. Kámo, nech toho. To jsi úplně jako zbláznil. Nevím, dobře, já ty vlajky nepoznám. Aha. Honolulu. A 10 bodíků dobrých. 2,5 damage. Úplný blázen, hej. A my jsme někde na poušti, ale tak. Přestaň mě tlakovat.
Kde jsme? Kámo to. Tady je široko daleko nic. To vypadá, vole, jak tvoje rodiště, vole. Brno. Brno. Já nejsem z Brna. Ty jsi z Brna, tam jenom bydlíš? Ne, já tam jenom bydlím. Prosím tě. Odkud seš? Kousek od Zlína. Ale kámo. Tady. Nevím. Tak ty jsi magor, ne? Nevím, kámo, nevím. Tak to lobe. I am not sure, nebo jak se tomu říká. Ajajajajajajajaj. Cinkečka. Cinkečka. Austrálie, ty krásu. Takže, tohle vítězství si klejmu a poslední teda, co nás zbývá, to bude jedna V1 v CSku. Jsi to nice. Za mapu. To je krásná mapa určitě. Si na tebe dám blíž monitor, ať teda to vidím. Trošku okay. Mi to laguje, nebudu ti kecat, kámo. Jo, tak je on jako dobrý, ty vole no. To je dobrý server tohle. Moc to nefunguje. To je hodně kurný server tohle. Tak si dáme jedna V1 to, ne, ve Wingmanovi. Protože já jsem jako ready tě vyklapat, víš. A jak to teďka nastartuju, ty vole. Tak to rozstřelíme třeba kámen, nůžky, papír, kámo. Čekej. Jsi okay. Jsem tam joinutý, ano, ano. Ok. Musíš dát 3 hvězdičky a bude to bylo 3 na ty 3 hvězdičky, jo? Tak jo. Ok, takže teďka mám vybrat a... Jo. A pak počkáš, než vyberu já nebo obráceně, jo? Ok, takže... Tak, co bych dal, kdybych byl Mára? Co bych dal, kdybych byl... Já si myslím jako... Ty jsi jaký kamenej, vole, takže draž kámen, dám papír. Tak ty... Tohle ne, kámo, tohle ne. Ejo. Ajajaj, počkej, já si k tomu musím sednout. Já musím sednout. Vždycky o krok napřed, kámo, vždycky o krok napřed jsem. Forever o krok napřed. No pojď ty, kroku napřed. Ty jsi dal posledně kámen, že? Kámo. Ty prostě, you never know. Kámo, to je bouračka, že prohodu na 3 kámen posledně. Anytime. Oh můj bože. Yes! U se veze! Jedna! No tak to je cinkačka, ale tohle, to je cinkačka. To je jak svině, kámo. Okej, takže ty jsi dal... Dvakrát papír jsi dal. Nesnaž se trikovat. No tak teďkom. Je úplně jasný, že jsi dal šutr. Kámo. Teď už to nesmíš overthinkovat, teď už prostě jedeš. Po třetí round už prostě jedeš bez overthinku. Prostě no, už tak, jedeš. Dobrý, tak jsem 2 kola nepřemýšlel, prohrávám 2-0, gratuluju. Bomba štyk. Ok, 2-1. Fokus. Ty vole. Co to bylo za instaklik jako? To byl instaklik prefire. Co to bylo jako za prefire? Ne, vysvětli mi to, co to jako bylo za prefire. Ty vole. To byl prostě prefire, kámo. Zkusíš? Kdo neskusí, ten neskusí. Yes! Kámo. Yes! Okej. Okay. Kámo, ty moc přemýšlíš. Podle mě tam máš buď kámen nebo papír. Nemáš tam nůžky 100%, takže nebudu dávat kámen a já dám papír nebo nůžky a dám nůžky. Kámo. Ty vole, no počkej. Yes! Kámo, ne, yes! Ty jsi yes! Taková lakerská mrzka, yes! Hej. Yes! Jak nic, chlape, jak nic. Kámo, jak tak nic. Tohle ne, ty vole. Já bych chtěl jen podotknout, že jako šlo sportový hráč si prohrál proti člověku, který sedí a hraje Minecraft, jo? To je hrozné, kámo. Takže, děkuju za hry. Já bych se měl stydět. Nemáš zač, já děkuju za hry. Byla to docela prdel, kámo. Samozřejmě. Ale GeoGuessr, tyjo. GeoGuessr byl dobrý. To mě moc nejde, no, já jsem to zeměpisně nenadaný. No, mě mrzí ten AZ quiz, jo, to jsem možná mohl dát trošku líp. Ten byl easy. No, ten právě pro mě nebyl moc easy. Kešpaně, ty nový skor je teda 4-3. Unlucky.
Děkuju, že jsi tady za námi přišel podívat, Sebo. Velice si to vážím. Linky na sociály budete mít dole v popisku. A mějte se krásně. Ahoj. Čus.